Ahoj, já jsem Sabina Rojková a v pohádce Největší dar jsem si zahrála bohyni Jara Vesnu. Myslím si, že celá pohádka bude moc pěkná a proto bych vás chtěla požádat o podporu tvůrců v tomto neúplně jednoduchém období. A doufám, že díky vaší podpoře, díky vaší výpomoci se všichni nakonec uvidíme v kinech. Moc si to přeju a budu držet palce. Děkujeme.